Kuška. Už můželi jste. Pate Kujiště, nový klo! Patera. Martin Procházka. A teď je tu možnost Stojágra. Kapička! Svoboda. Den. Úvod sezony na domácích stadionech fanoušky rozhodně nenudil. K vidění byly vydatné přestřelky, jeden odvalený trenér i zajímavé přesuny hráčů. Vítejte u nového dílu Hokej Focus podcastu, který se tentokrát zaměří především na extraligu, ale zhodnotí i sváteční zápas NHL v Praze. Jak se jeví posílená Sparta po prvních zatěžkávacích zkouškách? Proč Pardubice stejně jako v úvodu minulého ročníku tápou a museli odvolat trenéra Lubinu? A jakou show nabídl zápas NHL v O2 aréně? Nejen o těchto tématech budou diskutovat komentátor ČT Sport Ondřej Zamazal. Ahoj. Ahoj, dobrý den všem. Dále Ondřej Kuchař z deníku Sport. Ahoj, dobrý den. A také Petr Musil z webu ČT Sport.cz. Ahoj. Ahoj, dobrý den. Od mikrofonu zdraví Tomáš Randa. Před sezonou poutala největší pozornost zvučními posilami a hned po dvou kolech i na góly bohatými duely. V době natáčení našeho podcastu je Sparta na 9. příčce a má za sebou zápasy už se 6 dalšími favorizovanými celky soutěže. Ondro, jak podle tebe Pražané zvládli těžký úvod ročníku? Tak už tím, že jsou zatím na 9. místě, tak ho úplně dobře nezvládli, jak jsi řekl. Mají odehráno 7 zápasů, vytěžili 11 bodů, což z 21 možných není úplně hodně, je to polovina, víceméně. Samozřejmě mají těžký los. Měli start sezóny opravdu těžký, samé jako top soupeře extraligové. Do toho díky zápasu NHL v Praze čekalo celkem 6 zápasů v řadě na hřištích soupeřů, což je teda pořádná porce. I sami hráči byli dost jako kyselí vůči tomuhle, že zkrátka vedení klubu nebylo asi schopno jim zajistit prostě lepší ty podmínky pro lepší zvládnutí toho startu do sezóny. Ale na druhou stranu řekl bych, že výkony se asi zvedají, že už jsou snad teda pryč ty divoké přestřelky z úvodu sezony a obrana začíná líp fungovat, teď ještě to bude potřeba zapnout od útoku a řekl bych, že se to zlepšuje. No. Já si myslím, že právě vzhledem k těm faktorům, co jsi říkal, tak bych na Spartu nebyl nějak extra přísný, protože opravdu fakt ty nejsilnější celky, které mohli potkat, už s nimi hráli a se vlastně pojám, tak je to bilance 4 výher a 3 porážek, pokud se nepletu, samozřejmě myslím 2 výhry v prodloužení a jedna prohra po prodloužení, ale myslím si, že tam asi může mrzet fakt jenom ten výkon v Liberci, jo, kdy to bylo utkání jasně za 3 body a pak tam byla vlastně ta neuvěřitelná otočka a prohra 7-8 v prodloužení, ale jinak si myslím, že Sparta i tou kvalitou kádru, kterou má prostě diametrálně odlišnou od minulého ročníku, by teď to měla potvrdit a měla by tabulkou stoupat, takže si myslím, že půjde nahoru. Už v prvním zápase se rozpadlo úderné útočné trio Kvapil, Růžička, Hřepík. Marek Kvapil si utrhl prsní sval a do akce se vrátí nejdříve v listopadu. Kouč Uwe Krupp poté rozdělil i duo Hřepík, Růžička. Ondřej, jak zatím vidíš ofenzivní počínání Sparty a jednotlivé výkony lídrů? Celkově hra Sparty si sedá. Jedna věc jsou přátelská nebo přípravná utkání v letním období, ale to nikdy nenasimuluje to, co potom nastane v sezóně, speciálně třeba když se některé týmy potkávají se zahraničními soupeři v rámci Ligy mistrů s úplně jiným hokejovým stylem. Takže to je jedna věc. De facto první čtvrtina extraligy slouží k tomu, aby si všechno posedalo. Ve většině těch týmů, pokud nespoléhají na prověřené vazby z minulosti, které fungují a které jenom lehce obměňují. Ale Sparta ten kádr znovu celkem výrazně překopala a podle mě bude minimálně půlku sezony trvat, než si to sedne. A šlapat by to mohlo někdy kolem prosince, ledna, zřejmě podle přání Uweho Krupa a vedení Sparty. A pak to zřejmě Sparta, pokud se tam samozřejmě dostane, bude ladit směrem k playoff. Takže i to, že roztrhli tuhle tu dvojici nebo kterékoliv jiné hráče oddělili a pak je zase spojí dohromady, to je celkem normální proces, který podstupují všechny extraligové týmy. A co ti lídři? Splňují svoji úlohu? Hřepík jako kapitán, jsou tam i další? Podle mě brzo soudit, ale Michal Hřepík si určitě odehrál své. Zatím v těch utkáních, které jsme viděli, stejně taky Vladimír Růžička, pro ně je to velmi zvláštní, protože přestoupil do týmu, ve kterém bychom ho nikdy nečekali, ačkoliv on ve svých prohlášeních nikdy nebyl
tak vymezující se proti Spartě jako jeho otec, tak přece jenom je to velmi zvláštní, že odchovanec Slávie hraje za Spartu, byť v současném profesionálním hokeji by to mělo být normální, ale v našem českém prostředí to specifické je, tak i v jeho případě podle mě si to sedá, ale co jsem ho viděl na ledě, tak odváděl standardní výkony a stejně taky další hráči, podle mě si to postupně sedne, samozřejmě pak je otázka, jestli dokážou držet výkonnost na nějaké vyšší úrovni. Myslím, že to možná bylo takové jako rozložení sil, to roztrhnutí té dvojice Růžička Řepík, protože byly tam dvě utkání s Kometou, kdy vlastně Sparta vyšla na prázdno a pak v Hradci Králové dala dvě branky, tak soudím, že to třeba mohlo být to rozložit ty lídry do různých formací a zvýšit tak tu efektivitu a mně se třeba celkem líbí zatím spolupráce i Pecha s Řepíkem, myslím si, že nebo hlavně v Karlových Varech to ukázali, ta jedna gólová akce tam hned první byla pěkná a myslím si, že jsou to prostě techničtí hráči se smyslem pro přihrávku dobrou, takže já si myslím, že tohle spojení by mohlo fungovat, ale samozřejmě chybí citelně Marek Kvapil, ale pokud on se ještě vrátí a zase se do té sestavy nějak implementuje, tak Sparta bude mít jako neuvěřitelnou ofenzivu. Já souhlasím, že asi na nějaké soudy ještě brzo po 7 zápasech, ale přece jenom nějaký vzorek už tohle dává. A zmíním jenom jméno Matouše Sukela, z kterého jsem čekal strašně moc po tom, co předváděl na mistrovství světa. A zatím teda 0+2. Jeho výkony, na něm je vidět, jak strašně chce, jak bojuje, jak ho to štve, že se prostě nemůže trefit, že to nemůže protrhnout. Ale tam jsem čekal fakt, že tohle bude takový nečekaný trumf, který může Spartě strašně pomoct. A zatím se to úplně nedaří, ale jak říkám, sezona startuje a pořád je možné, že se ještě i Matouš Sukel nějak vydatně rozstřílí. Zaměřme se i na obranu. Po přestřelkách s Plzní a Libercem inkasovali Pražané v posledních dvou duelech proti Karlovým Varům a Mladé Boleslavi dohromady jen 3 branky. Petře, znamená to, že se Sparta už defenzivně srovnala? Tak podle toho počtu obdržených branek ano. Samozřejmě v Mladé Boleslavi, ještě jsem se na to díval teda zpětně, ty chyby třeba v rozehrávce tam nějaké byly, ale myslím si, že to jakoby čištění prostoru před Machovským, na co apeloval Marek Dialoga po utkání v Hradci Králové, že vlastně golmanu moc nepomáhají, tak to si myslím, že se celkem zlepšilo a i přesto, že tam nějaké chyby teď v tom posledním utkání v Mladé Boleslavi byly, tak výraznější podle mě byly na straně Mladé Boleslavi, že Sparta měla třeba 3 vyložené šance, že šla, nebo že jela sama na golmana Růžičku, ale ten převedl skvělý výkon, takže proto to utkání šlo do prodloužení. Takže i když tam třeba ty chyby, tak když tam ty chyby byly, tak prostě nebyly z toho branky a nebylo to tak viditelné. Oproti tomu, co bylo na začátku sezóny, kdy třeba z Plzní doma mně přišlo, že byli dezorientovaní v tom předbrankovém prostoru, jakoby špatně přebírali hráče, byly tam takové jako fakt triviální chyby, jenom zaškobrtnutí vlastně Košťálka při gólu, myslím Poura, takže to bylo to hodně viditelné chyby a ty tam teď podle mě nejsou, ale i tak mě překvapuje, že pod vlastně trenérem Krupem a Nedvědem, což jsou jako výborní bývalí obránci, takže to trvalo jako delší dobu, no, než si to sedlo. A pojďme ještě do brankoviště. Diametrálně odlišný start oproti loňsku zažil i brankář Matěj Machovský, který se střídá s Jakubem Sedláčkem. Ondro, je Machovský díky dvěma posledním výkonům zase tou jistotou v brance, nebo by se Sparta měla pohlížet po někom na trhu? Těžko říct, no. Já myslím, že můžu říct svůj názor, že Sparta by se neměla pohlížet třeba po dalším brankáři, protože za mě je pořád brankářská dvojice Machovský Sedlážek na extraligové poměry velice nadprůměrná. A to, že jim třeba neklapla některá úvodní utkání, tak ty zápasy častokrát nešli úplně jako na jejich vrub, spíš to byly, jak říkal Petr, spíš to byly chyby obrany, špatné přibírání hráčů, čištění prostoru kolem branky, fakt jako obrovské hrubky. Ale druhá věc je ten fakt, to, co Sparta reálně dělá. Já myslím, že už několikrát avizovali, dali najevo, že nikdy nespí, že tohle vedení prostě chce pracovat stále chce ten kádr prostě zkvalitňovat, co nejvíc to půjde. A myslím si, že tak jako se to budou snažit dělat i teď, no, že asi nespí a možná otázka, jak moc aktivně potom golmanovi koukají, jak moc je reálný třeba návrat Michala Neuwirtha nebo někoho jiného, uvidíme, ale za mě
Já bych se nebál věřit dvojici Machovský Sedláček. Ještě by to nebylo zas třeba jako z bláta dolů, že protože Michal Neuwirth samozřejmě jako kvalitu má, tu už prokázal v NHL, ale ty zdravotní problémy, vleklé zdravotní problémy, tak kdo ví, jak by na tom byl, naskočil by do rozjeté sezóny a zase by to bylo třeba něco podobného jako Matěj Machovský, který v minulé sezóně vlastně moc nechytal v Zámoří, no, před tou minulou sezónou, a pak šel do Spartě, zase musel nějak aklimatizovat, tohle by třeba podobné bylo v případě Neuwirtha. Ale zas musím přiznat, že samozřejmě ty chyby v obraně tam byly, ale Machovský se mě v těch prvních zápasech ani nezdal moc jistý, jako nepřidal tam moc jako navíc, vypadávaly mu nějaké puky a takže to střídání potom s Jakubem Sedláčkem bylo jako oprávněné, protože tomu týmu jakoby nechytlo nějakou vyloženou šanci navíc. Teď si myslím, že už je to o něco lepší a myslím, že i ty poslední dvě výhry, že ho trochu uklidní a bude to zase na té dobré cestě. Poslední novinkou v Krupově kádru je reprezentační centr David Tomášek, který se po více než roce vrátil z finského Jyväskylä do mateřského klubu. Co podle vás může Tomášek týmu přinést? Své atributy, které předváděl při angažmá v Pardubicích, nebo samozřejmě skauti ho znají ze Zámoří, vědí, co to je za hráče. A mně stejně připadá, že Sparta spíš ale tím, že vedení je neustále pod tlakem, pod mimořádným tlakem fanoušků, podle mě i média se víc Spartě věnují, je to takový pozůstatek minulosti, nebo řekněme trend, který třeba souvisí i s fotbalem, byť Sparta zdaleka není v hokeji tak sledovaný tým, nebo nenáviděný, milovaný tým, jako ve fotbale, tak se ocitá pod nějakým drobnohledem. A připadá mi, že kolikrát vedení reaguje na základě poptávky části veřejnosti, nebo netvrdím části médií, to už je opravdu přitažené za vlasy, ale zkrátka některé ty tahy vůbec nejsou promyšlené dopředu. A to se táhne hrozně dlouhou dobu. A David Tomášek je skvělý hráč, ale když se podívám na soupisku Sparty, kam ho chce umístit? Do čtvrté formace? Borce, který nastupuje za národní tým, který hrál ve finské lize a zatím z neznámých důvodů tam skončil, byť produktivitu vykazoval slušnou. A to jsou podle mě problémy, které takovýhle klub pořád budou stahovat dolů. Tam neexistuje jasná koncepce. Chci ten tým poskládat takhle. Na pozici první, druhá, pětka, elitní šest útočníků mám těhle šest hráčů. Pokud mi někdo vypadne, mám tam tyhle ty dva hráče, kteří se tam můžou posunout. Do třetí liny mám tyhle hráče, do čtvrté liny tyhle hráče. Všichni mají jasně danou roli. Má to opravdu nějakou dlouhodobou koncepční strategii, ale tohleto bohapusté skupování hráčů a posilování, nevím. Nejsem manažer, jsem v tomhle de facto jenom laik, který to pozoruje někde z druhé strany, ale podle mě to nemůže dělat dobrotu dlouhodobě. Platí to i o těch brankářích, na co přivádět do Sparty dalšího brankáře, když přesně jak Ondra poznamenal, tam mají špičkovou dvojici, Machovský, Sedláček, to jsou golmani, kteří chytali v NHL, v KHL a mají svou kvalitu. Mně to taky přijde jako zvláštní, ale na druhou stranu chápu to, že Sparta chce opravdu mít tu kvalitu a chce mít na každý post prostě hromadu dobrých hráčů a zvýšit i tu konkurenci, tlačit, aby sami ty hráči na sebe těmi výkony tlačili a nutili se k tomu ještě se zlepšovat. No, uvidíme, kam půjde David Tomášek, začal samozřejmě ve čtvrté lajně, kde asi nebude hrát dlouhodobě, on to sám říkal, že se takhle s trenéry domluvil, že týden netrénoval, dostal nějakých 13 minut a stavím mu, myslím, že to půjde nahoru, že ta jeho role se bude zvětšovat. Vlastně dneska skončil Kevin Klíma, odešel na hostování do Hradce Králové, takže i tam třeba je nějaké místo, healthy scratch je Jirka Černoch. Uvidíme, ta Sparta, přišlo mi, že loni, byla tam nějaká výsledková mizérie, ale aspoň dostávali šanci ti mladší hráči. Odehrál si svoje ten Klíma, v playoff odehrál výborný zápas Lukáš Rousek. Teď mi zase přijde, jak si říkal Ondro, ta cesta taková velice rozdílná proti tomu loňsku, že zkrátka přišlo nové vedení, já samozřejmě chápu ty kroky, oni potřebují ukázat veřejnosti, fanouškům, že prostě, hele, koukejte, my máme peníze, my to investujeme, my to zvedneme, uděláme všechno pro to, co bude v našich silách, ale už několikrát v minulosti tady bylo tohle, že jo. To, že nakoupíte hráče velkých men, neznamená automatický úspěch. Je to pravda, samozřejmě Petru Tonovi a Jaroslavu Hlinkovi nezávidím rozhodně jejich pozici a jsou to oba dva bývalí skvělí hráči, kteří tomu hokeji rozumí opravdu hodně, takže tady rozhodně bych nechtěl napadat nějaké jejich kroky. Činí to s nějakým rozmyslem, to je jasné, ale právě tím, jak se střídají manažeři, tak stále de facto nějaký dlouhodobý výhled není a zase teda navážu na Ondru, tak mě tam de facto úplně chybí
v současné době zapojování vlastních hráčů. Sparta stahuje takové kvantum mladých hráčů ve věku dorostenců nebo na pomezí deváté třídy dorostu do svých mládežnických kategorií a potom de facto nevkládá do nejvyšší mužské soutěže téměř nikoho. To je podle mě obrovský průšvih, a nejenom personální, ale i finanční, protože tím, že zapojujete vlastní hráče, tak výrazně šetříte místo, abyste nakupovali drahé posily. Já ještě třeba zmíním některá jména, právě když jsem přes Spartu docela sleduju, viděl jsem většinu zápasů v přípravě, tak tam byli výborní ti mladí kluci. V obraně, co odehrál Martin Jandus, který předtím sezónu stával v Budějovicích, byl tam první bek, chodil na přesilovky na oslovení, hrál výborně v přípravě. To samé Vojtěch Zeleňák. Zeleňák odešel, Jandus teď nehraje, v útoku napadá mě Pšenčka. Ten hrál skvěle po boku Lukáše Pecha v přípravě, výborně, prostě to jsem si říkal, to je taky vysoký hráč, jo. Říkám si, tak tenhle kluk nahradí Petra Kumstáta, bude to nová věž po boku Lukáše Pecha, ale zase prostě nehraje mimo a naopak do Sparty přichází další a další hráči, kvalita se zvedá, ale jak už jsme řekli, no, výsledky uvidíme, jestli to přinese nebo ne. Pro mě to prostě bylo, že David Tomášek byla možnost prostě na trhu a Sparta si řekla, tak proč ho tam ještě nepřidat, když si s ním byli už v kontaktu třeba ještě trošku třeba i před sezónou. Tak je to odchovanec, jo? Tak je to odchovanec, ale souhlasím s tím, souhlasím vlastně s Ondrou, že nevím, kam ho teď jako vyloženě nadspat, protože tak přivedete si jakoby top centra Růžičku, teď možná asi na úkor Sukela, no, že Sukel právě, jak si zmiňoval, co se týče těch výkonů, takže by se posunul trochu níž a Tomáš by hrál třeba druhou, třetí lineu. Jako určitě přinese dobrý pohyb, dobré bruslení, to ve Finsku určitě byl základ a proti Mladé Boleslavi už hrála i v oslabení a myslím si, že to taky jako zvládl, takže tam tomu týmu taky pomůže, ale pak je tam ještě Lukáš Pech, tak opravdu na pozici centru je velký přetlak. No. No a nyní se podívejme do čela tabulky. Lídr extraligy se nachází severně od Prahy. Liberec prohrál pouze jednou a to překvapuje s nováčkem z Kladna. Bílí Tygři několikrát otočili utkání a pyšní se s 39 góly nejlepším útokem. Ondřej, jak se ti zatím jeví výkony Severočechů pod trenérem Patrikem Augustou? Já jsem viděl utkání doma proti Spartě, kde to Liberec senzačně otočil, ale už tady kluci správně komentovali vlivem velkých nedostatků ve hře Sparty, což neubírá nic na kvalitě Liberce, to je jasné. Pak jsem viděl skoro celé utkání v Litvínově a zápas na Kladně. A tam podle mě Liberec dostal facku, kterou Patrik Augusta ve výsledku ocení, místo toho, aby Liberec natahoval šňůru vítězství možná až k nějakým rekordům hned na začátku soutěže, tak Bílí Tygři poznali, že to nebudou mít jednoduché ani proti týmům, které se potenciálně budou pohybovat někde v druhé polovině tabulky, jako je Kladno, a myslím si, že teď to Liberec nakopne. Pomohlo taky to, že Marek Schwarz dostal příležitost v brance. Troufám si tvrdit, že Justin Peters rozhodně neodchytá takovou porci utkání jako Roman Will v libereckém brankovišti v minulé sezóně, takže bude dobré, když Liberec prostřídá občas své golmany. Tým má skvělý vyvážený útok, v obraně mladí hráči a podle mě zdaleka nejlepší bek celé extraligy Ladislav Šmíd. Já na to jenom navážu s dovolením, zmínil si Ladislava Šmída, mě tam strašně překvapuje jeho ice time, vytížení na začátku sezóny. Přijde mi úplně jako až nepochopitelné, proč v prvních kolech extraligy, kdy nadneseně ještě o zdaleka tolik nejde, proč hraje téměř půl hodiny každý zápas. Říkám si, on je skvělý profík, výborný hokejista, zvládne to fyzicky, je mimořádně dobře připravený, ale na druhou stranu nebude mu to chybět, jako až o něco opravdu půjde v březnu, dubnu, až půjde do tvého playoff, nevím. Já tam vidím jeden důvod, nebo aspoň moje soukromé vysvětlení, zatímco v minulých sezónách, nebo v té minulé, kdy kombinoval ještě Filip Pešán, Ladislava Šmída a Martina Ševce, tak měl dva elitní špičkové beky, vedle kterých mohl kdokoliv z těch mladých vyrůst. Martin Ševc to prokázal, když vychoval pro Zámoří Šimka a potom Pirochtu. Tak teď tam zůstává de facto osamocený Ladislav Šmíd v téhleté mentorské pozici a podle mě Patrik Augusta potřebuje, aby se mladí beci nebo ti míň zkušení kolem něj trošku víc chytili, obouchali se a troufám si tvrdit, že
od nějakého 27. kola přibližně. Zkrátka v té druhé polovině základní části, že postupně Šmídův čas na ledě bude klesat třeba 25 minutám. Přesto si myslím, že Šmíd by zvládl, netvrdím celou sezonu, ale výraznou část sezony zvládne. S časem kolem 30 minut v playoff to dával de facto celou dobu naprosto bez problému. Přesně tak, tohle mě taky napadlo, tady to vysvětlení. Teď totiž taková jako tažná síla té defenzivy Liberce, nebo respektive předvádí podle mě jako nejlepší výkony. Zbytek trošku zaostává, i vlastně Michal Wierner to říkal po tom utkání v Nakladně, že dělají hrubé chyby v obraně. Myslím si, že vlastně ani Justin Peters není úplně zatím nějakým způsobem jako klidný nebo sebejistý. Vybavu si třeba gól v domácí utkání se Zlínem, kdy vůbec nevěděl, kde má puk. Samozřejmě už to bylo z rozhodlého stavu, ale tam to potrestal Ondráček. Marka Švarce jsem viděl v přípravě proti Chabarovsku. Myslím si, že to zvládl, samozřejmě byla to příprava, ale zvládl to teď i proti Olomouci a myslím si, že klidně by mohl dostat Justin Peters trošku oddech, mohli by se víc točit, protože zatím mě nepřijde úplně jistý. A ta celá obrana proti Kladnu bylo nesmírně aktivní a v tom předbrankovém prostoru bylo hodně nepříjemné a Liberec tam měl nedostatky, takže právě proto asi hraje teď hodně Šmíd, aby si to sedlo, ale taky myslím si, že to je zbytečný, vlastně měl ty vleklé potíže, kvůli kterým vlastně skončil v Zámoří a teď se může se stát za dva, za tři zápasy, že měl problém vlastně s páteří, myslím s krkem, tak někdo do něj najede a bude zase po vlastně nejlepším backovi Liberce, takže taky si myslím, že to je vlastně ice time, zrovna jsem se díval, že to je 27,5 minuty na zápas, to je šílené. Ty si ještě naťuk brankáře tam, já jsem si to udělal teďkom srandu, že jsou na světě nějaké dogmy, které se nemění, jakože slunce svítí, voda teče a Marek Švarc je náhradník, ale teď jsem zvědavý na to, jestli i ten jeho výkon z posledního zápasu nějak jako přitlačí na Justina Peterse, který fakt zatím je jenom stínem toho Peterse, který chytal loni za Chomutov jako výborně. A uvidíme, jestli si řekne u trenéru o další šanci a jak se tam srovnají v Liberci s tímhle. Druhý Třinec zažívá perné období. Už má za sebou v rychlém sledu 10 utkání, 2 předehrál i vzhledem k prosincovému Spengler Cupu. Ondro, sedl si už kádr ocelářů po vynucených změnách a jak ho notíš krátkou anamázi Andreje Nestrašila? Za mě upřímně těžko říct, protože jsem Třinec viděl v sezóně snad jenom dvakrát a to se jim zápasy úplně nepovedly. Viděl jsem je na Spartě, kde hráli teda dost špatně a pak jsem je viděl v zápase ve Vítkovicích derby, kde ten zápas teda ztratil. Viděl jsem ten první zápas, teď hráli spolu po druhé. A já viděl ten první, kde ho jako strašně trestuhodně teda ztratili. A připadá mi, že si to úplně nesedlo. No. O Spartě jsme se bavili, že tam byla hodně změn. V Třinci zdaleka tolik změn nebylo, že ten tým zůstal téměř kompletní, stejně jako v minulém roce. Ale herně to zatím není tak dominantní, jako to bylo. Změnil se Andrej Nestrašil a tam jsem popravě doufal, že zůstane v Třinci trochu díl i v jeho prospěch, že se rozhraje, oťuká se, ale dvěma zápasy, ve kterých udělal 4 body, zaujal asi natolik, že byl v Třinci všeho všudy, já nevím, 5-6 dnů snad a hned podepsal Magnetogorsku, takže je mu držím palce, no a Třinec uvidíme, jak po něm zalepí díru. Tam se mi právě líbí a navážu na to, o čem jsme se bavili, o Spartě. Třinec prostě jde úplně jinou cestou, než šel před lety, že jo. Čtvrtá lajna, dostávají prostor mladí kluci, je tam mladý Kofroň, Kvasnica, Hrehorčák. Hrehorčák dokonce hrál chvíli v první formaci. Myslím si, že tohle je mnohem lepší cesta a i tomuhle směru mnohem víc věřím, než tomu, kterým jde Sparta. Uvidíme, jestli se to projeví nakonec i v pořadí v tabulce, ale asi takhle, no. Přitom Třinec má taky zraněné, vlastně Růžička chybí a tu absenci oni zaplácnou, že tak řeknu, právě těma mladíkama, což je rozdílný přístup, jak jsi říkal, oproti Spartě. A možná ty problémy ze začátku sezóny, že to nebylo tak suverénní, o Třince i zase obrana, taky tam byly nějaká zranění, vlastně Kundrátek je teď ještě stále mimo hru a zase musel zaskakovat Vladodravecký v obraně, takže ono tohle není vůbec jednoduché, že hned od začátku sezóny máte problémy se zdravím hráčů.
A teď nevím, jestli minulou sezónu to možná bylo taky podobný, ne? Tam taky na začátku sezóny nějaká zranění, takže a ještě Třinec tolik nedominoval, takže se asi postupně bude rozjíždět, ale je fakt super, že vlastně ti mladí kluci dokážou tady tyhle zraněné opory takhle nahradit. A Třinec, ano, má o dva zápasy víc, ale je prostě je teď na druhém místě tabulky a jako myslím, že je skvělá výchozí pozice do těch dalších měsíců. U Třince spíše paradoxní, že de facto za posledních 5 let počítá zraněné v opravdu velkých kvantech a už je to záhada, kterou by měla vyřešit nějaká vnitřní analýza. Jsem si jist, že probíhá. Vím, že v Olomouci taky trenéři dumají nad tím, jak je možné, že během sezony se jim zraní tolik hráčů. Jestli jsou přetěžovaní, v Olomouci dokonce spekulují nad tím, jestli chlad na zimním stadionu nespůsobuje zranění, protože trénují opravdu ve velkém chladu, na rozdíl od moderních aren. A jsou i možná některé další 2-3 kluby, kde těch zraněných je v řádu třeba 10-12 během sezony, z toho 3-4-5 těžkých zranění. A to už vám samozřejmě zase vstupuje do skladby kádru i do těch financí, co si budeme povídat. Když máte zraněnou oporu, tak někde se to snaží zalepit tím, že přivedou jiného hráče, kterého musí zaplatit. Takže to všechno souvisí se vším. A pro mě osobně to je opravdu záhada, protože celkem sleduju vývoj těch zraněných hráčů v jednotlivých sezonách a Třinec, tedy byť to jsou mnohokrát nezaviněné situace, někdy je to situace, která se stane na ledě, ale častokrát to bývá zranění, kdy se ten borec zraní třeba ještě v letní přípravě v té suché části. Někdy jsou to naprosto nezaviněné situace, které by už možná vypovídaly o tom, že v některém momentu ten hráč může být přetížený, špatně třeba podstupuje kompenzaci, nějakou regeneraci po utkání. Celkově mi to připadá jako zajímavý fenomén, abych vstoupil do té třinecké debaty. Já myslím, že v Třinci se na to snaží přijít, proč to je, že jo. Napadá mi tady situace po prvním roce v nové aréně, kdy domněnka byla ta, že za mnohá zranění můžou kabely s proudem, které vedou pod střídačkou třineckou, takže se to měnilo. Po sezóně byl v šatně šaman, který vykuřoval kabinu kadidlem a nějakýma dalšíma látkama. Ale evidentně i šaman se někdy utne a minulo se to účinkem zatím trošku, tak uvidíme, jestli se chystá třeba něco na Vánoce, přijde v třinecké šatně, uvidíme, no, ale souhlasím, že ten počet zraněných v Třinci je enormní oproti ostatním týmům. Třeba použijou Františka do kabiny. Příjemným překvapením je zatím mladá Boleslav. V tabulce třetí bruslaři navázali na práci započatou trenérem Miloslavem Hořavou. Petře, co stojí za dobrými výkony v středu Čechů? No, hlavně skvělá obrana, 15 gólů dostat za těch úvodních 8 kol, to je skvělá vizitka a hodně jsou pod to podepsaní oba gólmani, protože Gašper Krošil chytal výborně a teď ho vlastně nahradil na 3 po sobě jdoucí utkání Jan Ružička a chytá snad ještě líp. A je to taky tím, že mladá Boleslav zase tu defenzivu má výbornou v tom, že přišel právě Šefc z Liberce. Hrbas, myslím si, že se taky do toho kádru výborně začlenil. A za takovou obranou asi je i lehčí chytat. Ale musím říct, že jak jsem viděl teď vlastně to utkání v mladé Boleslavi, kde byla Sparta, tak Ružička chytl tak 3 góly, jako 3 jako naprosto 100% situace. Takže opravdu brankáři mladé Boleslavi dávají každý ten večer, jak se říká, šanci, aby bruslaři vyhráli. A navíc se tam prostě navazuje na tu práci Miloslava Hořavy a teď jakoby v klidu i od začátku sezóny, jo, že tak, jak skončili sympaticky ten minulý ročník, a kdy vlastně ta série s Libercem byla 4-2 na zápasy a nebyla jako nějak jednoznačná, tak teď se na to akorát navazuje a mladá Boleslav je právem v popředí, ale jediné mínus jsou teda opravdu, zatím bych řekl, chabé přesilovky, protože proměnili teprve druhou přesilovku proti Spartě a vlastně Jakub Klepiš po utkání, jak říkal, to byl možná takový trošku jako náhodák, nebo respektive odražený puk, který si našel v dobré pozici a dal z toho branku, ale říkal, že prostě stále to hrají špatně a mě to jako překvapuje, když tam je taková dvojice jako Klepiš a Vondrka, takže tam určitě musí přijít zlepšení, protože zatím ta přesilovka vypadá tak, že proti Spartě třeba i střelba byla, byly 3-4 rány za tu přesilovku, ale byly takový, že ta obrana nebo ten obranný vzorec Sparty, že se nějakým způsobem jako nerozhýbal, že to byly takový jako střely, možná alibisticky mě přišlo z mého pohledu. Takže na to musí určitě Mladá Boleslav zapracovat, ale jinak jako zatím start sezóny parádní.
Já myslím, že je to jenom otázka času, kdy se v tomhle Boleslav rozjede, že prostě ty hráče na přesilovky mají výborné, ty už si je jmenoval. A jinak souhlasím s tou obranou, ta prostě ta je dominantní. Tam ten efekt zase Martina Ševce mi přijde jako tak strašně markantní, že on opravdu, když jde na led, tak mám pocit ty soupeři, že to fakt jako vnímají a že tyjo, on tam prostě zase ten Ševc, to bude těžký se prosadit. Víš, že to bude bolet. Přesně tak, no a jsou tam i další, že jo. Ty jsi jmenoval ještě Marka Hrbase, ale je tam Martin Pláněk. Zmíním i Davida Bernarda, který mně se strašně líbí, takový je tam trošku schovaný v ústraní, ale roste ve výborného bránce. No a brankáři Boleslavy, to je zatím kapitola sama pro sebe, tam opravdu jsou to velice příjemné starosti pro Radima Rulíka, když on fakt může házet mincí a ať tam pošle toho nebo toho, tak má jistotu, aspoň zatím má teda jistotu, že ten výkon bude perfektní od toho brankáře. V první pětce se drží Plzeň, a to hlavně díky Milanu Gulašovi. Zkušený útočník v každém duelu sezóny skóroval, nazbíral 20 bodů a ještě nikdo v historii neměl takový nástup do sezóny. Myslíte si, že je tato závislost na Gulašově produkci udržitelná, nebo na to Indiáni postupem času doplatí? Plzeň potřebuje, aby se přidali další střelci. Jan Eberle, který se trápí výrazně v téhleté sezóně, třeba na rozdíl od té minulé, kdy dorazil do Plzně před tou uplynulou sezónou. Je to vždycky dvojsečné. Je skvělé sledovat, že máte takového borce, který vám rozhoduje zápasy, přispívá gólem a už jenom gól v dalším utkání ho dělí od vyrovnání extraligového rekordu 9 zápasů v řadě s brankou. Rekord, který spolu drží Viktor Ujčík a Martin Růžička, ten třinecký. Tomáš Mertl, skvělý nákup místo Jana Kováře. Typologicky jiný centr než Jan Kovář, ale evidentně Gulašovi to nevadí a vyhoví si dobře s oběma, jak s Kovářem v minulé, tak s Mertlem v té předcházející a současné sezóně. Ale jak si správně podotknul, může to být nebezpečné, protože jakmile se Milan Gulaš zadrhne a je jisté, že v moderním hokeji v současném rozložení sil v extralize to logicky nastane. Nastane hluché období, kdy přestane bodovat. Třeba jenom na jeden, na dva zápasy, pak se zase rozeběhne, nebo bude přidávat po gólu, po asistenci, ale už to nebude příspěvek, kdy on sám rozhodne zápas a v takovou chvíli Plzeň potřebuje, aby zabrali i další. Mně se celkem dobře jevil Luboš Rob, co jsem viděl, zápasy v začátku sezony, ale přece jenom je to jeho první extraligový ročník v základní sestavě, potřebuje si taky osahat tuhletu soutěž. A už jsem mluvil o Eberlem, Lajna s Kodítkem a Strakou, která zářila v minulém ročníku, aby se měla přidat. Vojtěch Němec si podle mě standard odehraje, když kolem něj trenéři zase rozestaví šikovné hráče, tak by to mělo fungovat. O Plzeň obavy nemám, že by se nějak propadla tabulkou, i kdyby Gulaš ztratil na tomhle svém tempu. Možná Miroslav Jindrák mě ještě napadá, taky čekal jsem po těch, tuším, že sezóna před 2 lety, kdy byl výborný a teď je trochu na ústupu, ale asi nemyslím si, že by Plzeň na to vyloženě dojala, na to, že má jenom Gulaš v uvozovkách, protože on i tím, jak si říkal Ondro, to ukazuje obrovskou genialitu, to, že si sedl s Kovářem, který je typologicky úplně jiný hráč než Tomáš Mertl. Gulaš šel do jiné role, s Kovářem byl on tím střelcem, tady v téhle dvojici je on naopak tím režisérem, tím, kdo vymýšlí ty akce a často chystá super příležitosti pro Tomáše Mertla, ale sám jsem strašně zvědavý, kde se až zastaví zase Milan Gulaš. Jestli musím zmínit třeba, že jo, výkon Martina Růžičky ze sezóny 12-13, jeho 83 bodů, zatím, když jsme to počítali ve sportu, tak on má sezónu rozjetou na 130 bodů. Jako, samozřejmě je to neudržitelné, tahle meta, ale ten výkon 83 bodů, já myslím, že samozřejmě je hrozně brzo na nějaké soudy, ale myslím, že může být reálně v ohrožení letos. Pokud Milan zůstane zdravý a vydrží mu forma, já mu to přeju. Nebo mě baví, když jsou rekordy překonávány, asi každého z nás, takže si přejme, aby to Milanovi vydrželo. Při vší úctě k Martinu Růžičkovi a jeho fantastickému výkonu. A možná fanoušci Plzně nebo lidi z Plzně to nebudou slyšet rádi, ale podle mě Milan Gulaš jako ještě teď v tomhle věku nemá co dělat v extralize. Já si myslím, že prostě by na zahraničí ještě jako s přehledem měl a myslím si, že v nějakém klubu třeba z KHL, kde to je taky samozřejmě techničtější hokej, tak myslím si, že na to prostě ještě pořád má umídat s první skvělou střelu, skvělá nahrávka, z breaku, že i rychlý, dokáže se i obrnit nějakým atakům, on je taky takový impulzivní hráč, takže když do někdo zajede, tak on zajede do druhého hned za minutu. Takže vlastně Plzeň dala 30 branek a Gulaš má vlastně 20 bodů, takže ta dominance je jako neuvěřitelná a
Mertl vedle něj vždycky ještě roste v lepšího hráče, ale jak už tady teda bylo zmíněno, měli by se přidat i další. Já souhlasím, že Guloš převyšuje úroveň extraligy, ale to, že zůstal v Plzni, kde to nebylo zdaleka jasné, že tam zůstane, tak to jenom ukazuje dobrou práci Martina Straky s Tomášem Vlasákem, kdy asi se spolu sedli. Myslím, že Milan Guloš nebyl si jistý, jestli zůstat nebo ne, kor po tom, co věděl, že odchází Honza Kovář. Dostal nějaké záruky, věřím, že určitě nešlo jenom peníze, že on trval na kvalitních spoluhráčích, na tom, že si to zase bude mít lidově řečeno s kým dát, a Verně odvedlo dobrou práci, a to, že udřeli Guloše, já jsem v to popravdě nevěřil, že se jim to povede, ale dokázali to a teď Milan jim to vrací nejlepšími možnými výkony na ledě. Škoda jenom, že to nedokáže potom prodat víc třeba na mistrovství světa nebo respektive v tom závěru sezóny. A teď teda nemám přesně v hlavě ten ice time, ale taky podle mě tráví hodně času na ledě a navíc do toho ještě Liga mistrů, takže ono ty zdravotní problémy třeba nemá ze začátku sezóny, ale pak většinou doženou na tom konci té sezóny. Já si myslím, že i pro reprezentaci by bylo hodně, hodně přínosný. No a nyní pojďme do spodních pater tabulky. Až do pátého kola čekali Rytíři na vítězství. Ovšem poté Kladno přidalo další dvě, včetně skalpu Liberce. Do formy se dostal nestárnoucí Jaromír Jágr. Ondřej, v čem přišlo zlepšení nováčka extraligy? De facto jsem to už zmínil na začátku, je jedno, jestli se to týká Sparty, Třince, Plzně, Olomouce nebo Kladna. Všechno to musí do sebe zapadnout na začátku sezony. Hráči si osahat soutěž v jiných formacích, třeba než na které byli zvyklí. A v případě Kladna je to samozřejmě rozdíl soutěže, který se v konci lig smazává, pokud ještě fungovala baráž, tak rozdíly se stíraly i vlivem nějakých psychologických okolností, kdy postupujete ze spoda proti vám tým, který může ztratit celou soutěž, takže tam se smazávají rozdíly jinými než opravdu čistě herními věcmi, ale rozdíl na začátku soutěže a vyjádřil to i Filip Pešán, když se byl podívat na utkání první ligy, obrovský mezi Šance ligou a Tipsport Extra ligou, to je opravdu rozdíl, a když vezmeme třeba Třinec a potom týmy ze spodku Šance ligy, to je podle mě kvalitativní rozdíl dvou, tří tříd. Takže na tohle všechno si kladenčtí borci, kteří přece jenom drtivá většina z nich strávila předešlých 5 let v nižší soutěži, museli přivyknout, ale zas na druhou stranu se to nabalilo kolem Jaromíra Jágra, pořád obrovská persona, a třeba že už rychlostně na tom není tak dobře, tak on to pochopil a podívejme se na jeho čísla z baráže a z téhleté sezony. U něj výrazně převažují góly, to u něj nikdy neexistovalo. On ví, že už nemůže tvořit hru, že neprojede celé hřiště, že nemůže dirigovat přesilovku od pravého mantinelu. On si našel jinou roli a perfektně si ji našel roli zakončovatele, protože ta jeho střela je pořád fantastická. Navíc všichni víme, jsou o tom důkazy na sociálních sítích, že ji trénuje maximálně při všech trénincích nebo i když si přidává navíc. A to všechno, když se propojilo dohromady v tom začátku, tak najednou je tady Kladno, které bude velmi nebezpečné pro všechny ostatní soupeře, protože v první fázi bude nevyzpytatelné a v druhé fázi, pokud Jaromír zůstane zdravý, tak bude nebezpečné právě s ohledem na to, že tam je Jágr a kolem něj se tvoří celkem zajímavý tým. Vždyť on přesilovce teď vlastně byl, myslím si, že proti Liberci tak jakoby ve slotu nebo, v tom, nebo před brankovištěm, možná ještě jakoby níž, jo. A tím, jak je urostlý, tak je strašně těžko odstavitelný, takže i tu první dorážku má, takže to přesně koresponduje, jak jsi říkal, že vlastně změnil úplně tu hru a nediriguje to z kruhu, ale spíš je platný v brankovišti. Druhá věc, Kladno má taky, já bych myslím, možná asi nejužší kluziště v extralize, má 26 metrů a všude na ostatních stadionech je to 28, takže i vlastně pro Jaromíra je tohle lepší, jakoby trošku menší ta plocha, ten pohyb tam, nebo to, že už není tak rychlý, tak to se taky trošku stírá. No ale kdybych vyzdvihl tu práci v brankovišti, tak si myslím, že Ladislav Zikmund odvádí skvělou práci. To je podle mě po Smoleňákovi z Hradce Králové asi nejotravnější hráč na brankovišti, nebo teď z těch prvních kol mi to takhle přijde. A ten moment, kdy se zlepšilo Kladno, mně přijde, že je to příchod Denise Godly.
v každém utkání chytí taky 2-3 tutovky a dá vlastně, jak jsem to říkal, Mladé Boleslavi dá šanci Kladnu, aby pokračovalo v té vytrvalé hře a z toho potom dokázalo ty zápasy třeba dotáhnout nebo obrátit. Godla chytá fantasticky a přece jenom proti Cigánkovi je větší jistota v brance. A to Kladno podle mě nemá úplně dobrou obranu, má hodně takovou jako starší a i urostlejší beky, vis André Lakos nebo Michal Barenka. V některých situacích je to vidět, že třeba už tolik nestíhají. André Lakos má vyloučení po zákrocích hokejkou a tak dále, že třeba nestíhá, ale když mají za sebou takového golmana, který i tu šanci vyloženou dokáže chytnout, tak to Kladnu strašně pomáhá. Delší půst však zažili ve Zlíně. Nyní ale Berany nakopli 2 výhry, včetně senzačního skalpu Komety po výsledku 7-0. Petře, blízká se Zlínu na lepší časy i vzhledem k angažování brankáře Marka Čiliaka právě z Komety? Určitě se blízká na lepší časy. On jenom už do toho týmu přišel a povedlo se samozřejmě nějaké ubojované vítězství proti Pardubicím. Ale najednou se na to navázal opravdu neuvěřitelně, jako prostě překvapivý výsledek v Brně a myslím si, že Čiliak je, teď podle mého názoru on ještě možná i lepší než Kašík, takže to jako ani není jako náhrada, ale to je ještě posílení. A u Zlínu se projevuje to, že vlastně on v těch předchozích zápasech 4x prohrál o 1 gól, takže to nebyly úplně zápasy jednoznačné, takže teď se projevuje, že Zlín na tom asi nebyl úplně tak špatně, jak to vypadalo bodově a s Čiliakem taky dostanou obrovskou jistotu v bránce, navíc nešel jako úplně do neznámého prostředí v tom, že zná Tomáše Žižku z Brna, zná si myslím, že i Noska, který taky působil v Brně, takže možná ta součinnost s obránci se může vypilovat a Zlín podle mě půjde nahoru. To, co předvedl teď na Kometě, tomu opravdu nevěřím, ale to byly většinou situace, kdy třeba první gól vyloženě Karel Vejmelka namazal útočníkovi Zlína, takže tam pak se to už jako sypalo do branky Komety a Zlín ukázal obrovskou efektivitu, ale takovéhle vítězství, jestli tohle je nenakopné, takovéhle vítězství, tak co jiného. Já jsem samozřejmě zvědavý, kam až to zase Zlín dotáhne, protože pro mě je to každý rok vlastně takový jako nejméně výrazný tým, kde si říkám, jsou tam vždycky kolem mě otazníky. Nikdy jako nevím, kam je zařadit. Když si říkám před sezonou, dělám si v hlavě nějaké jako pořadí, kdo kde by se mohl zhruba pohybovat, tak ten Zlín vždycky jako nacpu dolů, ale oni mě v podstatě každý rok jako přesvědčí o tom, že vždycky tam mají kde sáhnout. Prostě jsou tam hráči, já nevím, Šlahář, Frišara, které při vší úctě k ním ještě před pár lety jako znali jenom ti největší odborníci a oni teď jako hrají, dávají góly a dokáží na sebe vzít tu zodpovědnost v těch pravých chvílích, no a jako výsledku s Kometou se ani nemá cenu bavit, to jsem myslel, že se mi zbláznil telefon, už mi to pořád vybrovalo a hásilo góly v kapse a uvidíme, kam až zase tohle odrazí, no a říkám, pořád jim trošku jako nevěřím, ale tady možnosti ukázali. A to bude taky velká výhra pro Kometu potom paradoxně, že vlastně Marek Čiliak, jak si myslím, že se ve Zlíně jako dostane do tempa, rozchytá se a potom přijde, jako měl by teda přijít v pohodě do Komety a s Karlem Vejmelkou to bude asi jako nejlepší brankářská dvojice extraligy, nebo takhle, jako teď podle papírových předpokladů si myslím, že by to tak mohlo být, protože Karel Vejmelka, ten úvod sezóny, až teda na tuhle hrubku, měl skvělou. Otázka teda, jestli pustí Čiliaka do brány, že jo, Daniel Huf. Po posledním čistém kontu. Litvínov sice před sezonou s novým šéfem střídačky Jiřím Šlégrem doufal ve zlepšení a posun z poslední 4 tabulky, jenže ročník nezačal ideálně a zaujímá až 13. příčku. Verva posílá v obraně, ale zdá se, že i přes ten poslední divoký zápas s Hradcem Králové zatím trošku drhne ofenzíva i přeslovky. Souhlasíš, Ondřej? Tak Litvínov čekal jako poslední tým na první využitou přesilovku v téhle sezóně, což je od mužstva, které se vždycky vyznačovalo kreativní hrou. A když už teda nestřílelo góly, jako v předešlých ročnících, tak pořád disponovalo ve svém kádru borci, kteří jsou výteční v přesilovkách. A počítáme jich tam minimálně 5-6
borci, kteří by v jiných týmech zřejmě patřili do těch přesilovkových formací. Vidím to tak, že Litvínov tápe vůbec v tom, jak uchopit svůj současný a nějaký budoucí vývoj. Jestli vsadit na Jiřího Šlégra v jeho mnoha rolích na střídačce, podle mě to je pořád spíš taková zástupná varianta. Litvínov by potřeboval buď sehnat renomovaného trenéra, nebo trenéra, který tam dostane důvěru, získá si důvěru hráčů, to je v Litvínově dost důležitá věc a neznamená to to stejné, a nebo si vychovat svého vlastního trenéra, nebo vsadit na vlastního, protože utkání stále navštěvuje třeba Robert Reichl. Je otázka, kdyby to převzal on, jestli by to vypadalo jinak než při vedení Jiřího Šlégra. O toho se to podle mě všechno odráží, protože o Litvínovu se ví, že to je spíš domácký klub se skvělou atmosférou mezi hráči, ale jakmile je narušena třeba atmosféra mezi některými hráči, což už se taky v minulosti stalo, anebo vztah mezi trenérem a hráči, což je případ minulé sezony, Milan Razím versus zkušené jádro Litvínova, tak v tu chvíli se to hrozivě odráží na výsledcích. A Litvínov to loni zachránil celkem v pohodě, ale letos, pokud by měl pokračovat v těchto matných výkonech, a zatím se přiznám, že tam nevidím úplně optimistický výhled s tím, co jsem zatím viděl, a viděl jsem 3 nebo 4 litvínovská utkání, tak bude mít velké problémy a víme všichni, že baráž je zrušená a to potom může způsobit velkou paniku v klubech, které se pohybují na této pozici. Samozřejmě jsou to jenom keci v kleci, může se to vyvíjet tak, že Litvínov najednou teď přidá 5 výher a vystřelí ho to někam do klidných pater tabulky a bude třeba bojovat o 6. místo, ale zatím z toho mám dost rozporuplný pocit a i vítězství nad Hradcem Králové bylo dost ubojované a v mnohých ohledech i vlivem, řekněme, slabšího výkonu Mountfieldu. No, možná jenom přidám ještě jedno jméno, Jan Mišák. Já jsem teda tolik utkání Litvínova neviděl v sezóně určitě, jak ty Ondřej, ale takže nevím, jestli ty výkony třeba nejsou úplně ideální, anebo jestli je to pod vlivem těch špatných výsledků, ale zase jsem se podíval teda na Ice Time a má něco kolem 12 minut a to mně přijde možná i málo. Rád bych ho viděl někde výš. Když jsme se bavili na Hlinka Grecky Cupu v Břeclavi, tak říkal, a já tady zůstávám, protože věřím Jirkovi Šlégrovi, který je v podstatě, řekněme, jak kdyby jeho druhý otec, jak to tak nějak takhle zmínil. A čekal bych, že bude hrát výš v té hierarchii útoku. Teď naposledy hrál ve 4. útoku a samozřejmě vím, že Litvínov potřebuje sbírat body, ale já si myslím, že Honza Mišák má na to, že v těch prvních 2 formacích by klidně jako mohl působit a myslím si, že by tím Litvínov jako nějakým způsobem nestrácel, takže možná jenom když vypíchnu tady tohle jedno jméno vlastně našeho talenta, jednoho z hlavních talentů pro draft, tak jako přál bych si, aby vyhrál trošku výš. On začal na pozici druhého centra, ale tím, jak Litvínov potom ztrácel zápasy, tak se propadl sestavou. A byť naposledy ho trenéři zařadili do 4. útoku, tak aspoň patřil do 2. přesilovkové formace, jinak 4. útok vykázal 5 nebo 6 minut, vedený Jurajem Mikušem, bývalý slovenský reprezentant, který se propadl taky úplně litvínovskou sestavou ze záhadných důvodů, respektive z důvodů, řekl bych, trošku jiné váhy, která u něj vznikla během léta, tak zatím neodvádí takové výkony, jako třeba v sezóně, kdy on jako hlavní činitel pomohl tenkrát zachránit Litvínov v baráži, protože to byl de facto jeho nejlepší hráč, tak v současné době je to jenom stín Juraje Mikuše z téhle doby. A to jsou samozřejmě věci, které se sčítají a jakmile se mužstvu nedaří, tak to odnášejí ti mladí hráči a ono to potom souvisí dohromady, ti mladí hráči zároveň takovéhle mužstvo, které v krizi nevytrhnou. V drtivé většině případů. To opravdu musí být mimořádný talent, že v 16 nebo v 17 letech na sebe vezme odpovědnost a rozhodne třeba zápas, který je těsný. Já to vidím tak, že se ukáže během 1-2 měsíce a pokud by Jan Mišák opravdu měl zůstat na místě jako v posledních utkáních s nižším zápasovým vytížením, tak rozhodně, a to hlásil dopředu, je u něj varianta, že se přesune do zámoří. No a u tématu trenéru ještě zůstaneme. Zdálo se, že mizerný start do minulé sezony se nebude opakovat, ovšem Pardubice jsou po 8 kolech poslední a jako první odvolali trenéra. Dynamo hledá aktuálně nástupce Ladislava Lubiny. Ondro, překvapilo tě další trápení Pardubic a máš nějaký tajný tip na Lubinova nástupce? Tak trápení Pardubic mě překvapilo. A myslím si, že nejsem sám, kdo čekal, že se Pardubice zvednou s příchodem
nového vedení s příchodem několika kvalitních hráčů, vzadu Honza Kolář, do útoku Robert Kousal. Říkal jsem si, jo, tak dobrý, tady se vrací ta dobrá vlna do Pardubic a teď to zase půjde nahoru. Konec trenéra Lubiny sám o sobě už mě úplně nepřekvapil, protože prosakovaly informace, že ta nálada v kabině a jeho vztah s hráči nebyl úplně jako růžový. Takže ten konec mě nepřekvapil, ale je to pro mě trochu obžaloba manažera a toho vedení Pardubic. Protože to, že odvolám trenéra po 8 kolech, tak to je podle mě hlavní chyba toho vedení. Přece mu věřili. Proč tam teda zůstával ten Lubina v téhle funkci pro novou sezonu? Pokud mu věřili, tak mu dám nějaký časový horizont na zlepšení, vidím tam nějakou cestu, ale tady to evidentně už jako neklapalo nějak delší dobu. Já nevím, na co teda to vedení čekalo. No a ptal ses na tip, tak to jsou asi dvě jména, teď mu se nejvíc skloňují, že jo? Je to Aleš Hrančík, je to Vláďa Růžička, Vladimír Růžička starší, takže uvidíme, jestli to bude někdo z těchto dvou, nebo nějaké další otřískané jméno. Napadá mě, oni jsou pan Kýhos, pan Razím, otázka, já nevím. Spíš bych si, kdybych si měl vsadit, tak si vsadím, že to bude někdo z dvojice Hrančík Růžička. Já se přiznám, že jsem uvažoval úplně stejně jako Ondra během letní přípravy, nebo během té doby, kdy se tvořil pardubický tým. Ale potom, když jsem se nad tím zamyslel, tak mi připadá, že kolikrát s novým vedením, ačkoliv trenér nebyl nový, ale řekněme instalovaný během minulé sezony a s novými hráči, v každém klubu vzniknou velká očekávání. Protože něco se mění, něco starého, co nefungovalo, tak zůstává v minulosti a mělo by to jít de facto dopředu jenom pozitivním směrem, ale když se na to podíváme, no když jsem se potom na to zaměřil nějak podrobněji, tak de facto Pardubice zase velmi výrazně obměnili kádr oproti těm předešlým letům, nebo když to shrneme za poslední 3 sezony, tak je to úplně rozbombardovaný kádr za poslední dobu. Tam de facto nezůstala žádná vazba, která by fungovala nějakou dobu. To Litvínov se aspoň může spolehnout na vazby Hýb Lukeš a podobné hráče, kteří k tomu klubu mají vztah, jsou tam dlouho, nebo se tam vracejí hráči jako Kubát, takže řekněme to jádro tam pořád zůstává nějak lehce stejné. Ale Pardubice de facto to úplně všechno rozbili. A pokud tam nějaké vazby zůstaly, tak to jsou velmi mladí hráči, kteří se v extralize ukázali teprve v minulé sezóně. Jako třeba Mandát, nebo teď se tam vrátil Denis Kusí. To jsou všechno hráči se zajímavým potenciálem, ale zase jsou to borci, kteří vám neudělají tu sezonu. To musí být právě přesně hráči typu Kousala, Koláře, Tibora. A pro ně je to zase těžké, protože byť Kousal ne po tak dlouhé době, ale Jan Kolář se vrátil po 7 letech zpátky do Pardubic. A najednou vlastně se nachází v úplně jiném prostředí, jiná soutěž, byť je to jeho domácí klub. A zase tohle všechno, když si sedne dohromady, tak to může nějakou dobu zabrat. A souhlasím s tím, že chápu, že Pardubice spanikařili, odvolali Lubinu, ale je to takové řešení jandač. Nechali ho připravit kompletně celou letní přípravu, vytvořit si kádr a potom po 8 kolech, kdy to ještě není úplný průšvih, ale nachází se na chvostu, tak ho prostě vymetou pryč. Zřejmě, protože tam nefungovala kabina, chápu to, rozumím tomu a rozhodně to nechci rozporovat, ale možná by někdy to chtělo trošku víc trpělivosti od vedoucích představitelů klubu. Já teď nechci být jako přísný k Ladislavu Lubinovi, ale možná si říkám, napadla mě taková otázka, není to vlastně ten trenér, který jako vám pomůže zachránit třeba extraligu, ale nastaví jako tu koncepci, že si myslím, že možná koncepčnější trenér je někdo jiný, než on používá takovou tu metodu cukr a bič. Myslím si, že to mu to dokáže namotivovat. V závěru té minulé sezóny to bylo přesně to, co Pardubice potřebovali. Ale pak si říkám, jestli vlastně, protože nikdy nevydržel úplně delší dobu, tak jestli to není takový trenér, napadá mě v fotbale František Straka, takový jako trenér motivátor, ale jestli ta koncepce taky tam to trošku jako nepokulhává. A na druhou stranu jako na jeho obranu, tak jak Pardubice komunikovali v tom smyslu, že mu dali to ultimátum, že musí z víkendu udělat, já nevím, 5 nebo 6 bodů, tohle vyhlásili veřejně, tak měli aspoň minimálně z části takhle komunikovat ohledně případu Tomáše Rolinka, k čemu se asi jako dostaneme. Takže tohle takhle vyjádřili a myslím si, že na ty hráče, ať už by chtěli, aby Lubina zůstal, nebo ho chtěli, jakoby, řeknu, odvolat, tak
tak jako tak jim to muselo svázat ruce. Když se prostě do médií řekne, hele, vy musíte ve Zlíně vyhrát a musíte vyhrát doma, takže to té atmosféře prostě podle mě nepřidalo. Mnou se to podle mě teď moc ani jako neříká do novin. Myslím si, že se to řekne třeba v kabině, že přijde generální manažer a řekne, hele, potřebujeme udělat tolik a tolik bodů, ale v médiích jsem dlouho už takovéhle vyjádření jako neslyšel a podle mě to Pardubicím nebo některým hráčům svázalo ruky a vůči Lubinovi to jako asi úplně podle mě fér nebylo. Já se vrátím k předchozímu vyjádření, že de facto každý klub by měl mít nastavenou jasnou koncepci. Dlouhodobou i střednědobou strategii, kam se chce ubírat, a v Česku mi tohle to hrozně moc chybí. Já vím, že nelze to poměřovat s NHL, kde se nesestupuje, pracuje se s úplně jinými rozpočty, obecně finanční podmínky jsou nastaveny úplně jinak a celá ta show kolem hokeje je zcela jiná než v Česku, ale mně by se hrozně líbilo, aby se kluby chovaly jako třeba Liberec, který prostě instaloval Filipa Pešána, zároveň ho učinil sportovním ředitelem a rozhodně mu generální manažer nebo prezident Sirovátko řekli, tak, tady máš rozpočet, vyber si hráče, postav si tým, přizpůsob to svému trenerskému stylu, tomu, co je teď trendy, a máš na to takovéhle nějaké období. A Liberec to opravdu splnil a je to naprosto perfektní práce. U nás kolikrát přesně kluby berou trenéry záchranáře, to není jenom Ladislav Lubina, to byl třeba i podle mě i Vladimír Kýhos, taky častokrát zachránil klub v extralize, ale potom vlastně už nikdy v tom angažmá nevytrval. Pokud odečteme Kometu v té jeho kariéře v extralize, anebo v první lize Chomutov, tak to byl případ, kdy tam Kýhos opravdu vydržel dlouhá léta. Ale jinak tam opravdu schází koncepce a kluby honí rychle trenéra, který by je spasil, který by je zachránil, ale už vlastně nemyslí na to dobře. A ten trenér nám nastaví nějakou koncepci, ten klub se bude ubírat nějakým směrem, můžeme mu dát funkci tak, aby ten hokej u nás pozvedl, ne. To je právě nejhorší, že mám pocit, že v hlavách těch manažerů se tyhle ty úvahy vůbec neobjevují. Nějaká koncepčnost na to, že ano, 2 roky bude trvat, než ten klub se někam dostane, bude se potácet někde dole, ale potom vyletí. Náznak teď možná vidím v Karlových Varech. Martin Pešout dostal důvěru, má mladý kádr a Karlovy Vary už v minulé sezóně ukazovali, že jsou velmi nebezpečné a pokud ti hráči zase o rok vyzrají, de facto velmi podobný tým, jako v minulé sezóně, tak to může fungovat třeba další 3-4 roky, pokud se jim ten kádr nerozprchne. Takže taková nějaká koncepčnost, možná trpělivost některých těch klubů, ale říkám, chápu, že kdybych byl v pozici manažera, který ví, že když bude po 35. kole poslední se ztrátou 14 bodů, tak sestupuje, tak to se samozřejmě pracuje trochu jinak. Kde to můžu podepsat, Ondro? Tesat do kamene tato slova, protože je to absolutní pravda. Mě ještě napadl teď příklad z NHL, kdy v Detroitu, že jo, vemte si coach Blešil, taky to jsou 3 roky mizerné výsledky, kdy se jim nedaří, vždycky jsou jako na chvostu NHL, ale prostě to vedení mu věří. Věří jeho práci, věří jeho koncepci, že se to zlepší, že se ten tým nějakým směrem ubírá, že se zapojí mladí hráči, že prostě to má nějaký směr, nějaký řád, a v Česku tohle absolutně není. Tady se párkrát podhraje, co teď? Rychle to musíme změnit a přesně jak tady padlo, prostě hledá se trenér, spasitel, záchranář a na dlouhodobou koncepci se tady nemyslí, bohužel. Já si myslím, že Alois Adamčík by tím spasitelem teda podle mého názoru taky nebyl. V Kometě se to nepovedlo, nepovedlo se to ani u mladých kluků, u reprezentace, a to si myslím, že tady možná by se Pardubice měli dívat někde jinde. Jako myslím si, že dlouhodobá koncepce s Alojzem Adamčíkem taky nevím, jestli by fungovala. Samozřejmě my nevidíme dovnitř těch klubů, já tomu rozumím, my tady zase můžeme něco říkat, ale neznáme kolikrát úplně podhoubí všech těch případů, animozity mezi hráčem, trenérem, jak už jsem to naznačoval, můžou tam být i jiné důvody, které si ani nedokážeme představit, proč ten trenér končí, ale přesto prostě bychom asi měli lpět na tom, že nějaká hokejová strategie, která funguje ve světě, by měla být poplatná i u nás. Petře, ty už si to naznačil ohledně situace okolo kapitána Tomáše Rolinka. Jak se díváš na tady tu kauzu, kdy kapitán vysedává na tribuně a zároveň do médií prosekují takové polopravdy o jeho zranění a podobně? Je to chaos, je to možná binec prostě. Já si myslím, že Tomáš Rolínek, tam musel být určitě nějaký problém s trenérem Lubinou, protože
on klidně v tom třetím, čtvrtém útoku si to podle mě odehraje a teď Pardubice už několikrát vytáhl nebo zachránil vlastně v extralize tím svým přístupem a myslím si, že i teď právě, když se nadařilo výsledkově, tak právě takový hráč by pomohl, takže moc nechápu, bylo jedno vyjádření, že je zraněný, pak zase, že teda jako mimo sestavu jako impuls, teď teda poslední zpráva vlastně v hokej den poté byl Martin Cikora a řekl, že teda tam bylo i zranění třísla, takže že se doléčí a myslím si, že pod novým trenérem se do toho kádru zase zapojí, takže ale samozřejmě ta komunikace ta byla jako hodně zmatečná a mohla být teda aspoň tak přímá a jasná, jak jsem říkal už třeba tady v tomhle případě toho ultimáta. Já se přiznám, že mám celkem bytostný problém s tím, jak obecně kluby u nás komunikují směrem ven, jak všechno drží pod pokličkou. Podle mě málo kdo z těch lidí, co tam působí, tak si neuvědomuje, že to není komunikace s tím novinářem, s tím médiem, ale to je komunikace s mým fanouškem. A de facto já jsem závislý na tom fanouškovi, protože když on mi nebude chodit na zimní stadiony, on na mě zanevře, tak já tam celý ten krám jménem hokejový klub můžu zavřít. Můj druhý sport je florbal, který jako sleduju velmi detailně, komentuju, věnuju se mu. A tam se stal případ, kdy mladá Boleslav po vítězném superfinále propustila nebo rozešla se s klíčovým obráncem, s Petrem Kološem a po sezóně v tiskové zprávě toho klubu se ten případ objevil naprosto přesně vysvětlený, kdy hráč řekl, že měl problém s trenérem, klub přiznal, že existovala animozita mezi trenérem a hráčem a že to je prostě jeden z hlavních důvodů, proč se cesty těchto dvou rozcházejí. Naprosto v klidu, podle mě úplně bez problémů, všichni to pochopili, že ten hráč ten klub opouští. Bylo to vysvětleno podle mě na té úrovni, která je ještě přijatelná pro ten klub a zároveň je vstřícná vůči veřejnosti. Já nechápu, proč kluby to nemůžou komunikovat tímhle tím stylem. Prostě tady existuje problém mezi hráčem a trenérem. Buď si to vyřeší, my věříme trenérovi, věříme jeho kroku, že tohle hráče vyndal ze hry, anebo věříme tomu hráči, věříme svému kapitánovi, ale v tom případě teda asi by měl klub reagovat, proč tam pokračuje ten trenér. A podle mě někdy stačí jednoduché vysvětlení, na první pohled jednoduché, trošku vstřícnější, ustoupím z nějaké pozice, že si všechno držím pod pokličkou a podle mě to vytvoří mnohem příznivější atmosféru i s ohledem k těm fanouškům, než to, když potom ty kluby mlží a stejně, co si budeme povídat, v městech jako Pardubice, Litvínov, Kladno, se o tom hokeji ví všechno, o tom, co hokejisti dělají během dne nebo i večer, se ví úplně všechno, takže je naprosto zbytečné tyhle ty věci nekomunikovat místo toho, aby ten klub se k tomu postavil jasně, vysvětlil to a zaujal k tomu naprosto konkrétní postoj. Mně připadá, že se tady kluby snaží budit dojem, že všechno je uvnitř růžové, že se bojí nebo stydí přiznat jakýkoliv problém, jakýkoliv jejich přešláp, problém uvnitř klubu, ať už vztahový nebo jakýkoliv jiný. Mně teď napadl třeba Ken Barker, že, který přišel do Třince. Klub to komunikoval tak, že skončil v Třinci asi po 3 dnech kvůli závažným rodinným problémům. Podle mých informací byl prostě jenom tlustej, přišel nepřipravený, byl v kondici jako hobby hokejista. Což prostě hold, bohužel stane se to. Je to, pro mě je to spíš chyba toho hráče, že si vůbec troufá přijít v takové kondici, v jaké přišel, než chyba toho vedení, kterého prostě nemělo kde vidět. On dlouho nehrál hokej, zkusili ho, byla tam velká marotka v tu chvíli, v Třinci měli 5 zraněných obránců. Nemám výčitek, ale taky ta prezentace pak navenek byla prostě lživá. Některé kluby jsou tak úzkostlivé, že de facto ani nevydají zprávu, že některý hráč je na marotce. Už tak se bojí, už tak jsou v nějaké informační pasti. Přitom v NHL v základní části většinou se typ zranění prozrazuje, když hráč na operaci s kolenem, s ramenem, má něco zlomeného, tak se to komunikuje v playoff, chápu. Každý chce uzavřít svou kabinu, neoslabit se s ohledem na to, že soupeř může útočit na slabiny mého hráče, tomu celkem rozumím, ale u nás de facto některé kluby vůbec nezveřejňují ani tyhle ty informace. A to pak jenom budí úplně zbytečné spekulace těch fanoušků. Sami to známe, občas zabrousíme někam na fórum některého klubu nebo na sociální sítě. A skutečně mně to přijde ve finále vlastně hrozně neprofesionální. Vystupování těch klubů vůči veřejnosti, vůči fanouškům. No a na závěr zakončíme pozitivně. Ohledneme se totiž za událostí podzimu. Nejslavnější hokejová liga světa se vrátila do pražské O2 arény po 9 letech. Horáčko a Philadelphia přetlačila Chicago s Kubalíkem a Kempfem po výsledku 4-3.
Ondro, jak se ukázala Praha jako pořadatel a co říkáš kvalitě utkání? Myslím si, že Praha se osvědčila. Vyplývá to i z vyjádření všech čelních představitelů NHL o tom, že NHL se v Praze cítila jako doma a v brzké době by se zase do Prahy mohla vrátit. Už jsem četl nějaké spekulace o tom, že by to mohlo být třeba už příští rok s Davidem Pastrňákem a jeho Bostonem, ale to bych nepředbíhal. Spíš pamatuju si zápas před 9 lety, kdy jsem byl teda trošku smutný z toho, jak to vypadalo. Ten zápas nebyl úplně skvělý, na tribunách to zrovna nežilo, spíš to bylo takové, přišli lidi, tak se ukažte, chlapi, co umíte. A teď to bylo skvělý. Šel jsem tam, přiznám se, trochu skeptický a odcházel jsem nadšený naprosto z toho zápasu, kdy jednak mohli za to i výkony obou týmů, které prostě splnili nějaké přísné kritéria NHL, ale hlavně to, jak to žilo na tribunách. Podle mého bylo velké procento fanoušků přijelo z ciziny. Bylo tady hrozně moc Američanů, sjela se celá Evropa. Já jsem třeba potkal jsem v metru fanouška, koukám se dres Chicago Antiniemi, že brankář, který tam chytal, tak jsem se s ním dal do řeči. Byl to nějaký pán, který tady přijel se svým kamarádem z Finska, z Vanta, to mi říkal, že si to protáhne na víkend, že pak pojede o den později na Kladno, na Jaromíra Jagra se podívat. Potkal jsem manželský pár z Lucemburska, který přijeli. A díky tomu, že se tady sjela taková celá hokejová komunita napříč Evropou, tak vznikla fakt jako skvělá kouzelná atmosféra pro mě, která hrozně mile dokreslila celý ten veskrze pozitivní večer. Některá tichá období tam byla, nebyly jako úplně dlouhý, ale občas, jak kdyby možná lidi teď nevěděli, jestli fandit Flyers nebo Chicago, protože někteří lidi přišli, já nevím, dresu Daciuka jsem tam viděl někoho a tak dále, takže, ale ta atmosféra určitě byla fajn, myslím si, že to byl, jestli souhlasíš, takový hlouček ve druhém patře Flyers, tam hodně skandovali, takže to možná byli právě ti nějací zahraniční fanoušci a ti tu atmosféru udělali, ale oni organizátoři a i tomu šli jakoby naproti nebo tomu pomohli. Třeba dobrou show tam udělali oba maskoti, jo, takže rozproudili trošku to obecenstvo a myslím si, že jako celkově to utkání byla jako jedna velká show, jako super. A co se týče kvality toho utkání, tak jsem taky koukal s otevřenou pusou. Oni třeba hráči si trošku stěžovali, že na těch tréninzích byl třeba horší led, že v zápase to prý bylo něco lepší, ale pokud byl horší led, tak stejně třeba při powerplay Chicago v závěru utkání, z kterého vlastně skóroval Patrick Kane, tak to byly přihrávky z hokejky na hokejku a to tady rozhodně fanoušek v extralize jako neuvidí, takže už jenom proto, aby ty malé děcka se šli podívat na tak skvělý hokej nebo na individuální akci Konechnyho, že jo, který skvěle obešel Duncana Keita a byl to nádherný gol, tak ten výkon obou týmů byl taky super a myslím si, že samozřejmě to byl jenom začátek sezóny, takže kdyby sem NHL přijela třeba někdy po novém roce, tak to utkání ještě má daleko větší grády. Úplně na závěr, jaký tým by si podle vás čeští fanoušci zasloužili příště? Ondra naznačil Boston s Pastrňákem, Krejčím. Kdo by se ještě nabízel? Spekuloval jsem si ještě o Washingtonu, nebo někde jsem četl, že Washington je taky ve hře, že by to bylo třeba super utkání Boston-Washington. V Washingtonu samozřejmě máme Gudase v ránu a Kempného. Říkám si, že třeba i Calgary by se mě líbilo s Rittichem a s Frolíkem, ale samozřejmě vždycky se to musí jakoby odrazit od jedné jako hlavní hvězdy, jako nějaký marketing. Teď to byl Jakub Voráček, k tomu se přidal i charitativní akce pro jeho nadaci a tak dále. A tady si myslím, že by to bylo postavené na Davidu Pastrňákovi a k němu třeba některý tady z těch týmů, který mi teď napadl. Napadá mě ještě možná Carolina, Petr Mrázek, Martin Nečas, jo, jestli se usadí napevno v prvním týmu. Uvidíme. Já mám teď na sobě tričko Los Angeles Kings, tak já bych si přál vidět Kings, ale vzhledem k tomu, že tam není žádný český hráč, tak to úplně bohužel nedoufám. Ti hrají mizerně, to by bylo ještě takový špatný. Dobře, tak to je z Hockey Focus podcastu vše. Ondřej, Petře a Ondro, díky moc za vaše postřehy a díky taky vám posluchačům za přízeň. A ještě připomínám, že tenhle i další podcasty najdete na webu čtsport.cz a nebo ve vašich oblíbených podcastových aplikacích na SoundCloudu, iTunes, YouTube a Spotify. Mějte se hezky.